vidím. Já vás vítám u dalšího videa a dneska to bude video parkour mýma očima jedna. Vlastně uvidíte parkour, jak je to z mýho úhlu pohledu. Takže doufám, že se vám tohle video bude líbit. A berte to jako speciál za stambiatou, takže slyšíte video a zatím čau. Tohle by bylo pro tohle video asi úplně všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Já jsem si dneska dobře zaskákal, já si myslím, že ty skoky, co zaskákal, nebyly zase tak těžký na to, že nedávno jsem ještě nedával ani sideflip na trávě, takže máte tam i nějaký flipy a ještě jednou doufám, že se vám líbilo tohle video. Pokud ano, určitě mi můžete dát like, popřípadě odběr. Jinak omlouvám se, možná bude trošku horší kvalita, ještě nemám zkušenosti s nastavením vůbec s natáčením parkouru mimo očima, protože tohle je první video parkouru mimo očima na mém kanále. Jestli chcete, tak napište do komentářů, jestli chcete další parkouru mimo očima. Takže já se rozloučím a zatím čau.